abych tedy komentoval jednání vlády, které dnes zasedala. Mám dojem, že se potvrdilo podezření, že česká vláda přestala vládnout, že český premiér Petr Nečas přestal vládnout. Když se podívám na bilanci jednání vlády, tak je tam pro mě výrazné to, že vláda nedokázala rozhodnout po 3 měsících o jmenování ministra obrany, což na mě působí dílem už skoro trapně a samozřejmě, že to má destruktivní dopad. Na ministerstvu obrany je celá řada otázek, které čekají na vyřešení, ať se to týká platů, výsluh, nebo i otázek, které se týkají úhrad za ubytování. Tam nikdo neví, co je čeká, vojáky. Jsou tady docela vážné otázky, které se týkají výzbroje armády, jenom připomenu nadzvuková letadla. A v této chvíli to všechno stojí, celý ten rezort prostě čeká a nikdo neví, jak dlouho ještě bude čekat. Podobně nevládne tahle vláda ve věci v těch dalších bodech. Podívejte, otázka Lesů České republiky, tam se zastavilo výběrové řízení na generálního ředitele, také vlastně tady nemáme žádné rozhodnutí. Pro nás je charakteristické, jak se zachází s S-kartami, to je také do nebe volající. Tady vláda také nevládne, protože sice odmítla senátní návrh na zrušení, ale sama se nedokázala odhodlat k žádnému řešení. Tady vlastně se prodlužuje situace, jako kdy premiér nechtěl rozhodovat, nebo mu něco bránilo, jako kdyby se rozhodl sice zůstat premiérem, ale nicméně nevládnout. A na tiskové konferenci vláda jako úspěch prezentovala své rozhodnutí prodat akciový podíl 44% akcí společnosti ČSA za 70 milionů Korean Airline. No, celé je to taky smutné, protože ten výsledek znamená, že se vládě nepodařilo najít strategického partnera, prodává pouze menšinový podíl, protože všichni dobře víte, že strategický partner by musel být z Evropy. V Evropě ale takováto společnost zřejmě není. Takže se vlastně jenom potvrzuje, že v našich ČSA je už na všechno pozdě a prodány měly už být před lety. V této chvíli to vypadá jako docela krok, který toho mnoho neřeší. Mně připadá, že vlastně tím ten příběh nekončí. S menšinovým podílem tady nikdo nebude chtít dělat strategické investice, takže otazník na ČSA pro mě zůstává. A to tedy navzdory tomu, že samozřejmě samotné Korean Airline a Korea Jižní je samozřejmě velmi zajímavý partner. Nicméně to nemůže být strategický partner pro ČSA. Takže já tohle vidím také jako docela smutný výsledek dlouholetého trápení a také to není nic, čím by se vláda ve skutečnosti mohla chlubit. A spíš, co mi vadí, čím se vláda nezabývala, takže se vláda nezabývala důsledky amnestie. Jestli tady prostě padlo rozhodnutí, že ústavní soud se tím nemůže zabývat a nevyřeší tu věc, tak se tím měla zabývat vláda. Já jsem dostal od premiéra dopis, ve kterém mi sděluje, že on učinil, co mohl a že mi další informace neposkytne přesné, jak vlastně, co ho vedlo k tomu rozhodnutí, že amnestie navržená prezidentem není v rozporu s ústavou. Nicméně my dneska víme, a dokonce se to objevuje v médiích, že to, co vládne kolem těch 51 000, kterých se amnestie týkala, je chaos. Jsou tam chaos, který se týká výživného, které se díky tomu neplatí, jako chaos s zablokovaným majetkem těm, kteří měli být pravomocně odsouzeni a který se zřejmě bude se vracet těm, kteří byli stíháni. Nebo to je prostě absurdní situace, která povede k tomu, že budou porušeny mezinárodní závazky České republiky, které podepsala v souvislosti se zacházení s výnosy z trestné činnosti. Tohle všechno jsou věci, kterými se vláda měla zabývat. Amnestie není dořešená věc. A je tam obrovské množství otázek, na které vláda vůbec odpověď nehledá. Takže dnešní bilance vlády pro mě je vláda, která nejedná v zásadních věcech, na které se od ní čeká odpověď, vláda, která není schopna odpovědět docela tak strategických věcech, jako je dokonce jmenování ministrů. Takže pro mě je to smutný pohled a mám pocit, že vláda, která není schopna vládnout, by si to měla přiznat a vyvodit z toho nějaký závěr.